Mezi farizeji byl pak člověk jménem Nikodem, přední muž mezi Židy. Ten přišel k Ježíši v noci a řekl mu: rabi, víme, že jsi přišel jako učitel od Boha, neboť nikdo nemůže činit znamení, která ty činíš, není-li s ním Bůh. Ježíš mu odpověděl a řekl: amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit Boží království. Nikodem mu řekl: jak se může člověk narodit, když je starý? Může snad vejít podruhé do luna své matky a narodit se? Ježíš odpověděl: amen, amen, pravím tobě, jestliže se někdo nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Co se narodilo z těla, je tělo, a co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se znovu narodit. Vítr vane kam chce a slyšíš jeho hlas, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. Tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Nikodém mu odpověděl a řekl: jak se ty věci můžou stát? Ježíš mu odpověděl: ty jsi učitel Izraele a toto nevíš? Amen, amen, pravím tobě, že mluvíme, co známe, a svědčíme o tom, co jsme viděli, ale vy naše svědectví nepřijímáte. Jestliže nevěříte, když jsem vám říkal pozemské věci, jak uvěříte, když vám budu říkat nebeské? Nikdo nevstoupil do nebe, jen ten, kdo sestoupil z nebe, syn člověka, který je v nebi. A jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh totiž neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl svět skrze něho spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Ale kdo nevěří, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. A toto je ten soud, že světlo přišlo na svět, ale lidé si více zamilovali tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo koná zlo, nenávidí světlo a nepřichází ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. Ale kdo činí pravdu, přichází ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Potom Ježíš přišel se svými učedníky do judské země a tam s nimi pobýval a křtil. Také Jan křtil v Ainon blízko Salim, protože tam bylo hodně vody a lidé přicházeli a byli křtěni. Jan totiž ještě nebyl vsazen do žaláře. Tehdy mezi některými z Janových učedníků a jedním Židem nastal spor o očišťování. Přišli tedy k Janovi a řekli mu: rabi, ten, který byl s tebou za Jordánem, o kterém si vydal svědectví, hle, on křtí a všichni přicházejí k němu. Jan odpověděl: člověk si nemůže vzít nic, není-li mu to dáno z nebe. Vy sami jste mi svědky, že jsem řekl, já nejsem Kristus, ale jsem poslán před ním. Ženich je ten, kdo má nevěstu. Přítel ženicha, který stojí a slyší ho, velmi se raduje z ženichova hlasu. Tato má radost je tak naplněna. On musí růst a já se menšit. Kdo přichází z hůry, je nade všechny. Kdo je ze země, je pozemský a mluví pozemské věci. Kdo přichází z nebe, je nade všechny. Svědčí o tom, co viděl a slyšel, ale jeho svědectví nikdo nepřijímá. Kdo přijímá jeho svědectví, spečetil, že Bůh je pravdomluvný. Ten, koho poslal Bůh, mluví Boží slova, neboť Bůh dává ducha bez omezení. Otec miluje syna a všechno dal do jeho rukou. Kdo věří v syna, má život věčný. Kdo však synu nevěří, nespatří život a Boží hněv na něm zůstává. Thank you.
Když se pán dověděl, že farizeové uslyšeli, že on získává a křtí více učedníků než Jan, ačkoliv Ježíš sám nekřtil, nýbrž jeho učedníci, opustil Judsko a odešel opět do Galileje. Musel však projít Samařím. Přišel tedy k samařskému městu zvanému Sychar, blízko pozemku, který dal Jákob svému synu Josefovi. Tam byla Jákobova studna. Ježíš tedy unaven cestou posadil se u té studny, bylo okolo 6. hodiny. Tu přišla žena ze Samaří, aby načerpala vodu. Ježíš řekl, dej mi napít. Jeho učedníci totiž odešli do města, aby nakoupili jídlo. Ta samařská žena mu řekla, jak to, že ty, který jsi Žid, žádáš mne, samařskou ženu, abych ti dala napít? Židé se totiž ze Samařany nestýkají. Ježíš jí odpověděl, kdybys znala ten boží dar a věděla, kdo je ten, který ti říká, dej mi napít, prosila bys ty jeho a dal by ti živou vodu. Žena mu řekla, pane, nemáš ani čím bys čerpal a studna je hluboká. Odkud tedy máš tu živou vodu? Jsi snad větší než náš otec Jákob, který nám tu studnu dal a sám s ní pil, i jeho synové a jeho dobytek. Ježíš jí odpověděl a řekl, každý, kdo pije tuto vodu, bude opět žíznit. Kdo by se však napil té vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Ale ta voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody, tryskajícím k věčnému životu. Ta žena mu řekla, pane, dej mi tu vodu, abych už nežíznila a nemusela jsem chodit čerpat. Ježíš řekl, jdi zavolej svého muže a přijď sem. Žena odpověděla, nemám muže. Ježíš řekl, dobře si řekla, nemám muže, když jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. To si řekla pravdu. Žena mu řekla, pane, vidím, že jsi prorok. Naši otcové uctívali Boha na této hoře a vy říkáte, že místo, kde se musí uctívat, je v Jeruzalémě. Ježíš řekl, ženo, věř mi, že přichází hodina, kdy nebudete uctívat otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Vy uctíváte, co neznáte. My uctíváme, co známe, protože spasení je z Židů. Ale přichází hodina. A již je zde, kdy praví uctívači budou uctívat otce v duchu a v pravdě. Takové totiž otec hledá, aby ho uctívali. Bůh je duch. A ti, kdo ho uctívají, ho musí uctívat v duchu a v pravdě. Žena mu řekla, vím, že přijde Mesiáš, zvaný Kristus. Ten až přijde, oznámí nám všechno. Ježíš řekl, já jsem to, ten, který k tobě mluví. V tom přišli jeho učedníci a divili se, že mluví se ženou. Nikdo však neřekl, nač se ptáš, nebo proč s ním mluvíš. Ta žena tam tedy nechala svůj džbán a odešla do města a řekla lidem, pojďte, podívejte se na člověka, který mi řekl všechno, co jsem udělala. Není to snad Kristus? Vyšli tedy z města a šli k němu. Mezitím ho učeníci prosili, rabi, najez se. Ale on jim řekl, já mám jíst pokrm, který vy neznáte. Učeníci si mezi sebou říkali, přinesl mu snad někdo něco k jídlu? Ježíš jim řekl, můj pokrm je, abych činil vůli toho, který mě poslal a dokončil jeho dílo. Neříkáte snad, že jsou ještě 4 měsíce a budou žně? Hle, pravím vám, pozvedněte své oči a pohleďte na pole, že se již bělají ke žni. Ten, kdo sklízí, bere odplatu a shromažďuje úrodu k věčnému životu, aby i ten, kdo rozsívá, radoval se spolu s tím, kdo sklízí. V tom je totiž pravdivé to slovo, že jeden rozsívá a jiný sklízí. Já jsem vás poslal sklízet to, na čem jste nepracovali, pracovali jiní a vy jste vstoupili do jejich těžké práce. A mnoho Samařanů z toho města v něho uvěřilo kvůli slovu té ženy, která svědčila, řekl mi všechno, co jsem udělala. Když k němu tedy ti Samařané přišli, prosili ho, aby u nich zůstal i zůstal tam 2 dny.
a pro jeho slovo jich uvěřilo mnohem více. Té ženě pak řekli, už nevěříme jen kvůli tvé řeči, neboť jsme sami slyšeli a víme, že toto je opravdu spasitel světa, Kristus. Po dvou dnech pak odtud odešel a vydal se do Galileje. Sám Ježíš měl totiž vydat svědectví, že prorok není ve své vlasti v úctě. Když tedy přišel do Galileje, Galilejci, kteří viděli všechno, co dělal o svátku v Jeruzalémě, ho přijali, neboť i oni přišli na ten svátek. Přišel tedy znovu do Kány Galilejské, kde učinil z vody víno. A tam byl jeden královský úředník, jehož syn byl nemocný v Kafarnaum. Když uslyšel, že Ježíš přišel z Judska do Galileje, šel k němu a prosil ho, aby sestoupil a uzdravil jeho syna, neboť umíral. Ježíš mu tedy řekl, neuvidíte-li znamení a zázraky, neuvěříte. Královský úředník mu řekl, pane, pojď, než mé dítě zemře. Ježíš mu řekl, jdi, tvůj syn žije. A ten člověk uvěřil slovu, kterému Ježíš řekl a šel. Ještě byl na cestě, když mu vyšli naproti jeho služebníci a řekli mu, tvůj syn žije. Vyptal se jich tedy na hodinu, ve které mu začalo být lépe. Řekli mu, včera o 7 hodině ho opustila horečka. Tu otec poznal, že se to stalo v hodinu, kdy mu Ježíš řekl, tvůj syn žije. A uvěřil on i celý jeho dům. Toto byl už druhý zázrak, který Ježíš učinil, když přišel z Judska do Galileje.